Ahoj, tady Arvenka, vítám vás u svého 47. Let's Play ze hry Zaklínač. Nevím teďka, jestli je to 47, protože jsem se nějak zapomněla podívat na číslo, ale má tu spoustu novinek. První je ta, že natáčí přes OBSko teď a ne přes Fraps, takže by teoreticky se to nemělo sekat pořád, ale pořád je to ten fakt, že vlastně hraju z CDčka a to CDčko prostě už, já nevím, to už je strašně zastaralý způsob prostě hrát z CDčka. Tupé se cítím jak mě ze středu jako nebo tak, ale to je jedno. To je první věc, to OBSko, a druhá věc je to, že to se pořád týká toho OBSka vlastně, že já neumím nastavovat v OBSku moc dobře kvalitu. Prostě někdy to je kvalitní, to video, a někdy ne. A já nechápu proč. U některých her to je prostě kvalitní, u některých ne. Třeba u Gamboy Tournament, jestli si vzpomínáte, tam to nebylo vůbec kvalitní. A já nevím prostě proč, protože úplně se stejným nastavením jsem natáčela i Among the Sleep. A ten je v nejvyšší kvalitě, kterou já tady můžu natáčet, takže já nevím proč. Kdybyste někdo věděl, jak to funguje, tak mi prosím dejte vědět. Já vůbec netuším, co jsme dělali v minulém díle. Vím, že jsme tady přišli na to týpka schovanýho. Mluvili jsme s ním a já jsem pak nevěděla, kam jít dál, ale říkala jsem, že s ním zkusím promluvit znova, jestli tam nemá ještě něco dalšího, co by nám mohl říct. Nemá. Do pytle, my jsme to všechno vymluvili minule. No jo, já to nebudu moc sestřihávat. Ha, takže to budete mít zdlouhavý, protože teďka já nevím, jak to sestřihat. Já vlastně, když jsem natáčela Among the Sleep, tak jsem to natáčela celý, aniž bych to musela sestřihávat, a vlastně se s tím videem pak už nic nedělala, ale Zaklínače jsem poslední dobou dost sestřihávala, takže dobrý, už mě napadlo, jak to sestříhat. Takže v pohodě. Chtěla jsem, nevím, jestli se to teďka dořekla celý, ale chtěla jsem říct, že Among the Sleep jsem vlastně vydávala tak, jak jsem to natočila, nemusela jsem to nějak dál upravovat. Hold, tady to ještě přerendruju znova, takže to budu upravovat někde. Bude to mít hold víc, budu to nahrávat na YouTube strašně dlouho zase, ale co se dá dělat. Takže já jsem říkala, že se půjdeme podívat do kostela, jestli tam náhodou. Jak se dostanu do kostela? Já už vím, já půjdu k Tris, jmenuje se Tris. Já půjdu k Tris domů, teleportnu se tam. Tady bydlí. Teleportnu se do té druhé čtvrti a tam se podíváme do toho kostela. Je to kostel, že jo? Ty, já už jsem z toho celá nějaká zmatená. Já už nevím, jestli je to nemocnice, kostel, nebo jestli tam vůbec mám jít, nebo nemám. A když tam nic nebude, tak prostě budeme muset najít nějaký úkoly, no. Doufám, že to nebudu muset hledat úkoly. Tyjo, proboha, jen to ne. Nechci hledat úkoly, kam mám jít? Teleportuj se. Šup, chci do Kolkstinovy laboratoře, to je kousek. Odem. Fajn, už se portuju a uvidíme, no. Snad tam něco bude. Jestli ne. Tyjo, já si tak říkám, že ten zaklínač už prostě musí sledovat lidi, jen lidi, který mě prostě sledujou, já nevím, už strašně dlouho, aby vůbec měli náladu se na tady to dívat, protože na zaklínače se mi skoro nikdo nedívá. Takže určitě vy všichni jste naprosto úžasní, protože mě musíte mít zatraceně rádi pro to, abyste zaklínače ještě pořád sledovali, protože už je to fakt strašně dlouho, co ho natáčím. Já vás mám taky ráda. Ach jo. Vrže mi židle. Pořád. Já nevím, co z toho židlí je. Je nějaká rozbitá. Kudy se tam jde teda? Jo, já teoreticky bych tady měla vít jenom a měla bych být u toho. Je to tak? Říkám vít a být u toho. Je to? Ne! No tak, otáčí se kamero. Ta kamera je nějaká taky rozbitá. Jo, tady to je! Akorát jsem z druhé strany. Ale dobrý, jsme u něj, u kostela. Jestli je to kostel. Tyjo? Nepřijde vám, že je dneska všechno nějaký rozbitý? Hlava mě bolí, mám rozbitou hlavu. Vevnitř asi někde. Ne, že bych byla praštěná nebo tak. To je jako jsem, ale ne fyzicky. Co tu mám teda dělat? No to asi fakt nic není. Hele, já tu mám nějakou šipku. Co je to za úkol? Deník, úkoly blablabla.
Já chci úkoly. Jo, jsou to úkoly. Ježíš Maria, já jsem fakt rozbitá. Já jsem dala sledovat tohle z toho a tady nic není prostě, že mám dělat něco určitýho, ale je tu šipka prostě, vidíte to na minimapě, je tu šipka. A nevím, co to znamená, a nevím ani kam mě vede, ale vypadá to, že prostě v kostele to není, takže... Ne, východ ne. V takovém špitálu by byla radost. To mě vůbec nezajímá. Já si tady s lidma zkusím promluvit, jestli mi někdo neudělá... Moje plíce! Oni jsou taky rozbitý. S ním nejde mluvit. Já s tebou chci mluvit! Tak si to rohni, nebudeš se mnou mluvit, protože jsem moc dobrá na tebe. Ještě jednou to zkusím. Siegfried o tobě mluvil. No, nepovídej. Já o něm taky pořád mluvím. Ne, tady prostě já... Oni by asi museli mít zelený jméno, aby se s nima dalo mluvit. A ten voják zelený jméno má, stejně se s ním mluvit nedá. No nic, takže... Takže jdu ven, jdu hledat questy, podívám se, kam vede ta šipka, protože prostě tu máme šipku a někam vede. Jestli nezmizí teď, když vyjdu z kostela. Ne, ještě pořád tu je. Jdeme po šípce, jdeme sledovat poklad. Doufám, že tam bude nějaký poklad. Tudy. Ta šípka fakt někam vede. Ona tu přece v minulém díle nebyla, ale... Takže tu prostě musí být něco novýho, co, kam mám jít. Určitě. Doufám, že mě to někam zavede, protože ono mě to vede do druhé čtvrti. Takže to znamená, že v druhý čtvrti máme hledat salamandru určitě, že jo? A nebo se třeba někde stane zase něco a já na to narazím a dá mi to úkol. Jestli chápete, co myslím. Takový ty, jak se vždycky dějou někde nějaký věci. Jak se prostě vždycky někde něco děje a vy se do toho zamícháte a vám to dá quest. Chápete, co myslím? A normálně to tam není v průběhu hry, třeba vždycky je to tam jen určitou část, kdy ten quest prostě máte dostat. Takže doufám, že tu... No vidíte, a šipka zmizela. Uvolněte cestu temerské domovratu na pořád. Neokouněj. Ty neokouněj! Já s nima nechci mluvit, to se s nima dá mluvit ten kvůli tomu heslu. Tak zbo... Dobrý den. No, tak tomu řekni, že se ti to nelíbá, on třeba přestane. Takže já prostě jdu hledat, nebo já nevím. Já prostě nevím. Co je tohle to za barák? Co když půjdu dovnitř? Vlopu se dovnitř. Že je tu Siegfried, strážnice. Siegfriede. On tu není, ale je tu nějaký devet. Co, zaklínači? Řekni mi, kde je salamandra. Jsem hrabě. Jestli jsi nikdy neslyšel jméno Devet, tak musíš být prostáček. Nedoval! A zajímá tě něco jiného než politika? Impertinentní otázka, ale i přesto na ně odpovím. Pojdej. Rád hraju pokr, cvičí to mysl. Znám tohle zábavu. No tak zahrajem! Něco se mi doneslo. Můžeme si občas zahrát, jestli chceš. Jo? Zvážím. Jo, teď hned. Najdeš mě tady. No, už jsem tě našel, tak pojď hrát. Já jsem určitě bohatá, já dám 60, ať hodně vidělám. Jo, aktualizoval jsem mi úkol, i když to je úplně vedlejší úkol, ale je to úkol, takže... Jsem dobrá, našel jsem další část úkolu. A i to se musí počítat, no tak uznejte mi to. Hezky, 3 pětky, to mám vyhraný, jestli nedá postupku. On má taky 3 pětky, pane bože ne. Svišu. Já mám ještě 2 dvojky. No, já to nechci házet. Vyber kostky. Nechci házet. Dobrý. Já už jsem se lekla, že budu vyhodit všechny. Zkazíš to! Drkni do stolu, drkni! Ne, pane bože, on to vyhrál! 2 trojky a měla 2 dvojky! No tak. Ach jo. Já bych to zahrála teda líp. No, takový škaredý karty, mohla jsem mít 3, 4, kdyby... Dobrý. 93. Tyjo, já tak strašně prohraju. Tu 5 dáme pryč, hodíme ji znova. 4, 4, 4, yes, yes!
To musíme vyhrát. Drchni do toho stolu! Dobrý. Další kolo. Pane bože, tam už je takových peněz, co mám dělat? Co to je? To je není... Tři jedničky! No tak, proč ne šestky aspoň? Já to hodím celý znova snad. Zkusíme tam naházet víc jedniček. Jestli to nevyjde, tak jsme prostě pro... Jedničky! No tak dvě šestky. To taky jde, jestli on nehodí třetí šestku. Ne, ať nehodíš je! Já jsem vyhrála! Jupí, já jsem bohatá! Ha! Noob! Jdu pryč, počkej. Jestli ještě neřekne něco zajímavého. No tak, nesedej si, když na tebe klikám. Co za klínači? Prohrál si! Loser! Loser! ono asi nejde moc poznat, že mě bolí hlava, že? Ale fakt? Mě bolí. Ale to přejde. Já na to nemyslím. Vyhrála jsem kostky a strašně moc peněz. Ale bylo to těsný. Ale vyhrála jsem! Tak jo, takže jdeme hledat asi dál něco. Já si znova přečtu ten úkol. Nebude to bolet, to jsou ty zuby. Tady to nejde sledovat, tohle nejde sledovat. Že by zašel za Leewardinem. A on asi něco udělá nezávisle na tom, abych s ním mluvila, si myslím. Identita. Věřím, že ne každá nestvůra si zaslouží smrt, ano, proto jsme ušetřili tam toho. Musím přesvědčit buď elfy, nebo řád, aby se k nám přidal. Takže já stejně budu hledat Siegfrieda. A budu se ho snažit o něčem přesvědčit, absolutně netuším o čem, ale budu se ho snažit o něčem přesvědčit. Slíbil jsem Carmen, že jí přinesu 5 lísků kozího písku, vůbec netuším, kde to sehnat. Pokr, pěstný souboj, zaklínačský tajemství. Teď už zbývá je najít vůdce Salamandra a skončit to s ním. A to jsou zakázky, ten zbytek, no. Takže... Já to mám prostě sledování a on to nikam nesleduje. Jdeme hledat Siegfrieda. Já vím, že Siegfried bývá v té druhé části, ale já si nejsem jistá, jestli bych ho tam našla. Ach jo. No nic, já se tady ještě trochu porozlínu. Dílna, co by mohlo být v dílně, tam asi nebude nic zajímavého, ne? Sem ne, jdem dál. Třeba v hospodě by mohl být někdo zajímavý. Co je zase tady? Něco zajímavého? Nemůžete tu tancovat, viď? Nemůžeš? Šašku. Nemůžeš tu tancovat. Jak se králova sestra liší od sestry řádové? Určitě nijak. Řád své sestry neodpaňuje. Ty jsi sprostej. Ach bože. Ne, tady já nevím, kam mám jít. Fajn, takže když už jsem zase tady u toho, u tohle baráku. Ale mám, koukej, to je můj dům určitě. Dobře, není, ale jsem tu na návštěvě. Tak, a neříkej, že tu nemám co dělat, protože jsem určitě pozvaná. Na. Já se jdu zase portnout zpátky do tamtý čtvrti a jdu na to místo, kde bývá Siegfried. Já si nejsem jistá, jestli tam bude, tohle už říkám po 150. Ale mohl by tam být, protože tam prostě dřív býval, takže se chci... Sem. Co to tam bylo v té kleci? Co si toho nevšiml? To byl ten nějaký ta ještěrka, ne? Já jsem si toho nevšimla a mě to tak zajímalo. Zatraceně. Tak jo, jsme opět tady a... Já vždycky, když vylezu z tady toho baráku, tak jsem totálně ztracená, takže já už teďka nevím, kudy mám jít. Ale to najdem. Já vím, že to je blízko toho hřbitova, takže půjdeme k hřbitovu nějakým způsobem. Což znamená, že ke hřbitovu se jde kolem tamtý taky tý hospod, nebo co to je. A určitě se tam půjde tudy, někudy. Jo, možná. Do pytle, když tam si tak špatně vovla. Jo, hele, tady. Takže tudy a tady rovně. Jo, já jsem to našla, jupi. Takže Siegfriede, kde seš?
Já tě najdu! Tady by měl být. Že tu budeš, Siegfriede. Buď tu! Buď ne! Ty zráče zrácovská! Do pytle, teď abych šla zpátky kvůli tobě. No, teď netrefím zpátky do té laboratoře. Ach jo. Víte co, já jsem přišla na jednu věc. Já jsem si říkala, že když to budu natáčet toho zaklínače přes OBSko, tak nebudu muset si hledat stopky a nebudu to muset stopovat, abych věděla, kde mám přestat natáčet. A pak jsem si uprostřed natáčení uvědomila, že když to budu zastavovat, kvůli sestřihávání a takhle, tak ten čas se vždycky resetne. Ach jo, nic to není, jdi pryč. Aby se směl čemu divit. Tady to nikam nevede. Tohle znám, to je slepá ulička. Ty už si pamatuju, Takže tudy. Ty zrádce! No já si dávám bacha, bo mě se neboj. Tady by měla být ta laboratoř. Já vůbec netuším, kudy jsem šla, ale jsem tu, je to je to nejdůležitější, jsem chtěla říct. Tak, dolů. Kde jsou schody? Tady jsou schody. A jdeme se portovat. A jdeme hledat Siegfrieda v druhé části města. Sem. No, portuji to tak. Kde by mohl být? Já si jsem myslela, že jsem ho někde viděla, že jsem ho někde potkával, ale... Kde jsem ho mohla potkávat? Já jsem ho potkala naposled v té bance. Byl to on. Ale ten už tam nebude, ne? No mohla bych se podívat do banky, třeba tam ještě... třeba tam ještě pořád bude stát. Tyjo, doufám, že tam nebude pořád ještě stát. Chudák, tyjo, bych ho celkem litovala. Já nevím, kde ta banka je. Ještě mě pak napadlo se podívat do hospody, anebo do té druhé části té hospody, jako by do toho patra, ale to asi myslím, že nebude. Ale když tak, to pak můžu zkusit, jestli ho nenajdu. Jo, pytle, pardon, jestli ho nenajdu v bance, takže... Banka. Ta byla na takovém tom... balkonku, jakoby, ne balkonku, ale vím, že se tam šlo po schodech. Po malinkých schodech, jen po takových zvláštních schodech. Tady to není. To najdu, nebojte. A chvíli mi to asi potrvá. No pítle, já už se zase zabloudila. Kde je mapa? Takže, já jsem... Hele, ono by to tu mohlo být teoreticky napsaný, že? Ukryt salamandry. Tam už jsem byla, ale... Manufaktura. Jdeme se tam podívat. Já vůbec nevím, co to je, ale jdeme se tam podívat. Tudy? Já jsem se nekoukla, kvůli se tam ne... Jo, tudy asi, si myslím. Co to sakra znamená manufaktura? Já to fakt nevím. Já za to nemůžu. To je ono. Je to ono, že jo? Není to ono, je to ono. Není to ono. Do pytle, kde to je? Tady to. To je dílna! To je dílna! Manufaktura je dílna! Si budu pamatovat. Máte pro mě nějaký úkoly? Ale hlavní úkoly. Já už nechci vedlejší. Nemáte. Tak já jdu pryč. Čau! Už mě nebavíte. Ne, já musím fakt najít tu banku. To není sranda, já chci najít banku. Kde by mohla být? To bylo v takový nějaký divný tom části. Že jo. On mě tam přece někdo zatáhnul. Jak si mám pamatovat kudy? No. Kde je Siegfried? To mě nezajímá. Kde je Siegfried? Kde je Siegfried? Řekni mi to. Dáme své životy za to. Ale to mě vůbec nezajímá. Do pytle. Takhle ho nenajdu. Co je tohle z toho? Ahoj. Nic. Ježíš, on je asi hluchý. tak tady? To není taky ono, nebo je? Není. Ne, ale byl to dům takhle na to, na rohu. Že jo?
Do pytle. Tak kde jsem ještě nebyla? Tady to, takhle nějak mám projítý. Takhle, tuhle část. Takže to znamená, že to musí být někde tady. Našla jsem to! Našla jsem to, rychle. Utíkej! Zachrynači, utíkej! Jdu správně! Proč tu stojí v tom? Tam je ta... Něčeho bych se napil. No to máš blbý. Tam je ta část té salamandry, že? Co když jsem tam měla něco najít? A nebo... Já jsem vlastně potom, co jsem potkala toho vlkodlaka, tak já se s ním pak už jim mluvila v normální formě, že jo? To je ono, to jsou ty schody, o kterých jsem mluvila. Yes, jsem tu! A ne, to je radnice. Ale tam je taky banka, ne? Ty radnici, akorát opatroníš, nebo jak to je. Siegfriede, buď tu, buď tu! Buď tu! Neseš! Ne! Jo, dveře do banky. Od kdy? Ne, ono tam je zamčeno, Siegfriede, jestli jsi tam uvězněný. Já tě nedokážu dostat ven. Kde by mohl být sakra? To je tak těžký, vážně, je tak těžký ho najít. Budu se podívat do hospody. Kde jinde by mohl být už, já už nevím. V radnici není, do banky je zavřeno. Tam v tom svým tom, kde dřív býval, už není. Tak já už nevím. Jdeme do té hospody, anebo ještě se podívám. Ve skladišti u banky? To asi ne, ne. Podíváme se tam. Já nevím kudy, ale... Tudy se tam jde? Že by tudy? Co to je? Dveře do banky. To bude zamčený určitě. Tak proč? Proč tam to bylo zamčený? Já to nechápu. Ježíš, tady jsou ještě ty mrtvoly. Siegfriede! Siegfriede! Aha, už to chápu. Tamhle to je zamčený proto, aby se nedostala zase tam dolů zpátky. Tohle že je kladivo? Tohle že je kladivo? Od kdy? Od kdy se tak kladivo vypadá takhle? A nebože. Cože? Cože? Ach, bože. On mě normálně četl mysl. On měl úplně stejnou reakci jak já. Na toho prvního, to cože bylo na toho prvního. Tak já už nevím, já už fakt nevím, kde ho mám hledat. Nikdo mi to nechce říct, Siegfried prostě nikde není, já už nevím, kam mám jít. Veře do skladiště. Co když tam bude, jdeme se podívat. Jdeme krást. Ne, v tom skladiště je vlastně ten typek, není? Není. Je tam zamčeno hlavně, to je všechno, co tam je. Tak nic, tak já už nevím. Já si uvědomuji, že vás tohle asi strašně nebaví, ale... Jdeme se podívat do té hospody a když ho nenajdeme v hospodě, tak já se snad půjdu přečíst nějaký návod nebo něco, abych to už dál nezdržovala, protože tohle to nebaví upřímně ani mě, takže... Hospoda je tady. Takže tudy má... Ten Siegfried, kdybych věděla, kde bydlí, protože teďka je noc už a on bude spát už asi, že jo. Já jsem asi zase někde zabloudila. Jo, tamhle to je. Takže, že bych začala obíhat baráky. No někde spát musí, někde musí být přece, nebo jen tak nějak zmiznout, nebo... Jdu dobře, nebo nejdu, sakra? Nejdu! Jdu? Nejdu. Kde se stala chyba? Tady jsem byla ještě dobře. Akorát tady musím jít rovně. Jo, však tady to je, ne. Že jo? Není. Tamhle to je! Už jsem to našla! Zatraceně ty člověk, který já vyhledal půl hodiny hospodu, který byl už milionkrát. No nic, jsme tu. Uvidíme, jestli tam dostaneme nějaký úkol, možná zkusíme znova promluvit Striss, jestli tam je, ale pochybuji, že tam je, ta spíš bude chrápat teď. Oh, pytle, já řeknu chrápat a chce se mi spát. Nechce se mi spát a zívnu, jenom. Mně se nechce spát. Siegfriede!
Siegfried, jde! Ty mě tak strašně štveš! Kde seš? To není nic. Ahoj Marigolde, já už si nevím rady. Můžeš mi poradit? Nemůžeš, tak čau. Naštval si mě. Tak, zkusíme ještě s Talarem. Ten mi taky neřekne nic zajímavého. To je problém? Jo. Ano. Podle kodexu bohužel nesmím využívat své pozice pro vlastní prospěch. Co je to za kodex? Do toho ti nic není. Nadoval, ty seš. Já ho nenávidím. Tak já se jdu podívat ještě nahoru. A ne! Jo, je to problém. S Bohem. Už se s tebou nebudu bavit. Tak. No. Běž nahoru. Tak. Jo. Jsme tu. Siegfriede. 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 Tady. No dovol. Ale vy už tu stojíte daleko díl než celou noc. Mr. Marigold je úžasný. Ne, já chci si frita. Já už nevím. O, Livordin! Livordin! S tebou se taky vlastně chtěla mluvit. Můžu se tě na něco zeptat? No jasně. Vidím tady spoustu drahého jídla. Není ti to hloupé, když v některých částech vizi vyzuří hladomor? Zaklínači. Kdybych měl pomáhat všem budiš k ničemu v tomhle městě, přišel bych za jediný den na buben. Mohl bys pomoct jenom některým. Víš, Geralte, považuji se za zásadového člověka. Kdybych pomáhal chudým, musel bych pomáhat všem bez výjimky. Aha. Takže jsi si nic nedozvěděla. Já chci se sakra pohnout dál. Pěkný pane, nejlépe chutnají s červeným SS. To mě nezajímá. Taky mám ráda Seyrel. Tenhle se mnou ani nemluví. Tak jo, takže myslím, že je na čase najít návod. Ještě se tu podívám. Ne, já prostě nevím, no. Siegfrieda nemůžu najít, prostě. Udal bys mi prosím paštiku? Ne, půjdeš si sama, nejsem tvůj sluha. Jsem sakra zaklínáč, já tu zabijem monstra, ty po mně chceš paštíku. Děláš si ze mě srandu. Neuvěřitelný. Hele, ryba. Ty, já mám plný inventář pořád. Proč mám pořád plný inventář? No nic, jdu se podívat na tu, na ten návod nějaký, abych věděla konečně, co mám dělat, aby všechny videa nebyly tak celá tahle série, ne všechny videa, aby celá tahle série nebyla tak zatraceně dlouhá, je kvůli tomu, že nevím, co mám dělat. Takže jsem hnedka tady. Tak jsem zase tu zjistila jsem, že vlastně celou dobu předtím jsem měla pravdu, a to v tom, že musím najít Siegfrieda, takže jsem se taky dočetla, že Siegfried má být v tom domě, ve které jsme předtím hledali, akorát tam prostě není, takže já nevím, jestli je tam jen určitou dobu ve dne, takže v noci tam každopádně není, tak mě napadlo, že bychom si mohli splnit aspoň quest s gulama, kdy sbíráme vlastně i krev, jednou jsem zabila teďka před hřbitovem a jdu na hřbitov, myslím, že tady jich najdeme spoustu, takže jdeme zabít guly, už nás zbývá jenom tři a budeme mít a budeme mít ten quest hotovej. Jo, tak sekej. Tak tebe, kolik se říká, že potřebujeme? Tři, že jo, takže to jsou dva a ještě jednoho najdeme a máme to hotový. A budeme to moct jít někam odezdat? Bílý ocet. 12 jich potřebuju, mám 11. Tak jo, to vychází. Měla jsem pravdu. Ještě jednoho. Tak pojď. Dobrý, máme to hotový, takže aspoň jsme si splnili jeden další quest. I když je úplně mimo ty ostatní, ale aspoň tohle to teda máme a teď půjdu hledat někam nějaký oheň a prospím se a budu čekat na toho Siegfrieda, no. Ještě se kouknu, kde se tohle z toho odezdává.
Já myslím, že to bude zase určitě někde co nejdál ode mě. To je vždycky tak na schvál, vždycky, když splnit quest někam a bude zdá, že úplně na druhé straně celý mapy, samozřejmě, proč ne, že jo? No a ještě zabijeme tady toho, když už nás tu tak hezky na nás čekal. Nedočkavě. Tak. Nic z něj brát nebudu, protože... budu ráda, když se zbavím té krve z nich. Já chci Siegfrieda. Já kouknu se, kde to odezdám. Velera. Pane bože, já jsem to říkala. Jdu k ohni a jdu čekat na Siegfrieda. Já nehodlám chodit pořád sem tam. Takže uvidíme se u Siegfrieda, až tu konečně bude. Takže jsem Siegfrieda nenašla, čekala jsem tam strašně dlouho, ale prostě tam není, takže já si myslím, že někde, já nevím, prostě někdo musí pobíhat a já netuším kde, takže já to tentokrát už ukončím, protože už natáčím stejně dlouho, ještě pro ukončení jsem si zašla sem za Velradem, protože mu máme odezdat ten quest, takže aspoň odezdám ten quest a... Chtěl bych ti poděkovat za pomoc. Ne, Siegfried! Chtěl jsi se mnou mluvit. Pojď se mnou, dělám. Nezdejí, která poslední Foltestova rozhodnutí. Na toho znám už dlouho. Někdo falšuje královské výnosy. To už jsem slyšel. Letečeť vypadá věrně. Kdo jim mohl Foltestovi ukrást? Někdo hodně blízký. Doufám, že toho zrádce najdeš. Dám ti vědět, když něco zjistím. Přesně tak. S Bohem. Proč je ještě nezbohemuj? Já ti chci odezdat quest. Slyšíš? Zabrali velký sál. Jak se sem máme vejít? Ty jo, takže tady si ještě můžeme pokecat. Takže jsem přišla na... ono to asi bez toho ale stejně moc nepomůže. Jako v těch ostatních, než které mám odezdat. Přišel jsem kvůli tomu oznámení. Takže samozřejmě nejdřív oznámení. Páni, já toho u něj mám tolik. Za ghoulí krev. Přines 12 flakonů. No to už mám. Šestý ghoulí zabil. Rádo se stalo. Tady je tvoje odměna. Tak, jdeme s ním pak mluvit dál ještě. Takže aspoň jsme se zbavili jednoho. Aspoň, takže... Růže si poslední dobou nějak kde je Siegfried? Jestli... Jestli nenávidíš salamandru, mám pro tebe nabídku. Mluvil jsem i s Ivordinem, i s Triss. Ale salamandra drží tvé město v šachu. Mám svázané ruce. Rád bych ti řekl proč, ale... Řekni, já to vyřeším. Neříkáš to moc přesvědčivě. Jsem starý a unavený. A nechtěl bych vidět Vizimu v plamenech. Myslíš, že salamandra by podpálila město? Myslím, že problém je pochopně složitější. Ale... jde do tuhého! O, já mám úkol! Počkat! Takže ono mi to aktualizovalo úkol. Ale ne, tohle to já vím. Já, ale já nevím, kde je Siegfried. To jsi říkal. Ty se asi moc nepředřeš, co? To je zatracená pravda. Kdybych tu neměl kostky, umřu nudou. On taky hraje. Do pytle, to už nemůžu natáčet, já už natáčím moc dlouho. Hele, tak dáme příští díl, ale nesmím na to zapomenout, takže příští díl hned na začátku musíme dát kostky, ať zase vyhrajeme a vyhrajeme spoustu peněz určitě. Takže já to teda pro tentokrát ukončím, v příštím díle si dáme ty kostky a půjdu hledat Siegfrieda, tentokrát ho půjdu hledat sama, aniž bych to natáčela, protože chápu, že vás to nebaví a nebaví to ani mě a omlouvám se za to, že jsem to dneska tak natáčela a že to bylo tak zdlouhavý, ale aspoň víte, co dělám mezi těma pauzama, který vám vždycky vystřihávám, jo, abyste věděli, jaká to je nuda. Ale ne, tak příště vám to už nebudu dělat, takže uvidíme se u dalších dílů, mějte se a ahoj.